Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u 9. partu z naší herní série ze hry Prince of Persia The Two Thrones. Skončili jsme tam ve předešlém partu, ano, opět dámy a pánové, a to v Královském paláci, do kterého jsme se v předešlém partu dostali takým šalonským způsobem, kde nám pomohli vlastně poddaní tady našeho prince. Jo, předtím, než jsme jako se do toho paláce dostali, tak jsme tady řešili takový menší hlavolamek se sochou tady princova otce. Jo, kde jsme prostě museli vyrazit branu. Potom jsme si zase pojezdili na takových těch koních, jo, a byl boss fight další. A myslím si, že bychom už se mohli teda vydat, no, protože jak tak slyším v pozadí a docela mě to přerušuje, prostě, že bychom se mohli vydat dál, protože Temného prince tady, jak tak slyším, chytá rapl, takže se vydáme dál, takže já se ještě podívám rychle, jestli nám tady nějaká matka štěstěna nehodí písky, koukám, že ne, ani v těch židličkách, ne? Ne. Tak jo, takže jak jsem říkal, jsme v Královském paláci a už jsme, dalo by se říct, tak skoro u konce hry, nebo ne jako, že tohle by byl poslední nebo předposlední pár těch parů, teda těch partů bude ještě možná několik. Jo, a teďka vidíte, máme za úkol se dostat úplně co nejvíc, jo? V prostředku tady té místnosti je výtah, ve kterém se VIP samozřejmě sveze Farah, jo? My zas budeme muset všecko šplhat ručně, ona si hezky tam vyjede jako boss. No, no nevadí, ale budeme mít tu výhodu, že si tady aspoň zajdeme pro Life Upgrade, který je pro mě asi nejhorší potvůrka ze všech, protože to je tak obtíž, tam jsou také obtížné pasti teďka, nebo ne jako obtížné, ale prostě tam jsou tam vysunící plošinky, já jsem za boha nikdy to prostě neuměl se tam dostat, aniž by se to zasunulo. Myslím, že se mi to povedlo jednou a to nějakým zázračným způsobem, tak možná bude ten part trošičku delší a užijete si trošičku těch mých failů, co tady díky tomu life upgradeu bude. Tak, takže tady máme další vazičku, ve které... Ale ano, je písek, který samozřejmě nepotřebuju, ale tak... Co bych neudělal pro artwork? Jak tak nad tím uvažuji, tak si myslím, že bychom mohli mít už pomalu ty artworky otevřené, protože... A, Farah nám jede. Že bychom ty artworky už mohli mít otevřené, protože já si myslím, že už můžeme snad mít nazbíráno přes tisíc písečních kreditů. Aspoň teda myslím. Když tak se mimo záznam potom do menu podívám a dám dalším partu vědět. Tak, a ještě o čem jsem chtěl za začátku mluvit je to, že jak jsem se tak teďka díval poslední dobou na svůj kanál, tak jsem zjistil, že už mám přes 120 odběratelů, za což jsem opravdu velice rád, jsem rád, že jsem sám za sebe a ne za Cycloid Games jako nazbíral takové velké číslo, nečekal jsem to. Opravdu mě to těší, že se aspoň někdo na mě dívá a... Já přál bych si jako ještě k tomu říct jako, že byl bych rád, kdyby u těch mých videí byla aspoň trošičku větší aktivita. Jo, klidně stačí třeba napsat komentář jako investuju jako pěkné video, nebo líbilo se mi to, nebo něco takového. Nemusí to být nějaký slog, nebo esej, nebo nějaký román prostě, jo. Stačí prostě napsat třeba jenom pěkné video a jako to prostě dokáže člověka i nakopnout. Věřte mi, dámy a pánové, mě nakopne i... Prostě když mi někdo napíše jenom tady toto a ne nějakou no ne kritiku nebo nějakou pochvalu nebo též tu kritiku, no právě. Tak, no dobré, to je to, co jsem chtěl ještě na začátku říct a zase jsem na to zapomněl. A teď se teda vydáváme dál, takže... Kde teď? Jo, tady. Tady máme zase ten zapichovač. Jo, tady se to vysunu, jo. Teď. A jo. Tak. Počkej, ty nevím kam. Jo, počkej, tam je tyč, tak nenapadně schovaná. Bych ji neviděl. Hele, tam už jsou břišní tanečnice. Ty už jsem dlouho neviděl, jsem naposledy v tom nevěstinci. A jak můžete slyšet, je tady jeden z dalších oblíbených soundtracků v téhle hře. Další oblíbená muzika. A koukám, že tady na to nemůžu vyskočit. Já ten soundtrack se hodí přímo tady těm břišním tanečnicím, to je prostě soundtrack, jako byste měli bojovat se ženskou a ne s chlapem, to se nehodí třeba k těm rohatým potvůrkám. Počkej, já se odrazím, tebe
Tak ještě ty. Tak ty drštičko a máš to. Tak vemu si tenhle mečík. Tak a pokud jsem petu, tak za těmihle dveřmi by měl být live upgrade. Tam to vede někam. A když otevřeme tady, tak se nám otevře tamto, jo jo jo. Že teďka bude ta nejhorší pasáž, nebo ne nejhorší pasáž, teďka budou nejhorší minuty za tenhle ten part, protože ten live upgrade, to je pro mě opravdu prostě terno. Já nevím, jestli to zvládnu tež na první pokus, do prdele, já jsem měl pomalý čas. Kecám, já jsem věděl, že jsem něco zapomněl, že to jde nějak rychle. No ale tak já si nechci ten písek plítvat, protože já to tam budu potřebovat na ty vysunující se plošiny, takže kdo ví, jestli mi to tam vůbec pomůže. Tak já doufám, že tu bude aspoň nějaká nadubka z píska, nebo aspoň nějaká truhlička by tu mohla být. Tak je tu lavička, jsem chtěl říct lahvička. Jo jo jo, super krásně. Tak. Dobře. A jdeme na to, takže napijem se. Spustíme řetězec událostí a jde se na to, takže tady ten stipací si to podělá. Potom, až budeme tam u těch plošinek, tak to bude katastrofa. To je katastrofa. Pozor, tak, dobře. A teď to začíná, dámy a paní, takže pozor. Ne, počkej. Počkáme, až se to zasune. A teď. Tak já doufám, že to pere. Běž, píre, běž. Jo, zatím to jde. O. Nice, tak já jsem to dal nakonec na první pokus. Super, krásný. Hezky. Tak tohle jsem nečekal. Když jsem to hral jako v nepovedeném partu, tyjo, tak jsem to tady snad dělal 10 pokusů a ani jsem to prostě, potom jsem se na to prostě vysral, jo, a nebylo nic, jo. Tyjo, tak to jsem rád, super, tak to si musím někde uložit. A někde to potom zapít, tyjo, nějakým roomsizem nebo něco. Tyjo, tak super. Tak, a pokud jsem pedu, takhle byl předposlední live upgrade za tuhle studu, ještě nás tu čeká jeden. A ten bude potom už v takých těch posledních lokacích. Myslím. Tak. No, tady si použiju píseční pšok, protože je tady dost. Bum. A jo. Mohl to hodit jeden, ať se to doplní. No, nevadí. Tak, máme tu někoho? Ne. Jo, píseček tu máme aspoň, dobře. Tak kde nám vůbec Farah skončila? Je tu někde? Já nevidím, kde ona s tím výtahem se sekla. Ona už asi dojela tam nahoru, nebo je seknutá a já ji nevidím. Tady v té stěně nebo něco. Nebo za tou stěnou. V té stěně určitě ne. Počkej, nebyl jsem tady už? Něco mi říká, že jsem tu už byl. Ne, nebyl, protože tady je plošinka. No dobré. Tak se odrazíme od zdi. Jo, provedeme si speedkill, dlouho tu žádný nebyl. Snad několik partů nebyl žádný speedkill, tak si to trošičku připomeneme, dámy a pánové, ať nezapomenete, jak to vypadá. Co se tady dají vůbec dělat za ty psíkusy. Ne, sekirku nechci. A píseček, děkuju. A tenhle už nehodí píseček. Tak počkej, kam máme... Jo, já musím asi zase do prostředka, ne? Typuju. Jo. Jo, už slyším výtah zase. To je takhle. No! Chytni se, ňupe, tak. Já jsem přeskočil moc. Jo, už tam skoro budeme, za chvilku bude všechno lepší, říká temný princ. Pokud jsem to teda dobře rozuměl, předtud mám zase potichu. No pojď. Tak. Udělal si... Kroužili jsme trupem, udělali jsme to ve stylu a la Matrix. Počkej, já si to udělám teďka tak. No, už jsem chtěl říct, že mi to jde, že mi to nějak jde a nakonec ne. Kurde, nemůžu ani, ona všecko blokuje, ta svině. Nějaký potomek písečné svině. A teď jsem to udělal krásně, škoda se to nerozpulilo.
Tak jdeme za... Konečně budeme s Farah po kupě. Zase. Jdeme vítám nahoru. Tak jedem. Jaké oblíbená barva? To je otázka. Mám zopakovat otázku? Modrá. Modrá? To není moje oblíbená barva. Říká temný princ. I know so little about you. Very well. Then what is your favorite food? Jaké tvoje oblíbené jídlo? Granátové jablko, ty vole. What is wrong with you? Ty si teda žrout, to ti řeknu teda. Possible to eat with dignity. So much work for a few seeds. But is it not the effort? Hej, nechci nic říkat, ale výtah sám zastavil, tak vylezte ven, jo, vy dvě hrdličky. Aha, tak ještě ne. Až teprve teď. Tak jo, teď jsme opět v zahradách. Nejsme v zahradní věži, opravdu ne, dámy a pánové. Teďka nás tu bude čekat takové trošičku skakaníčko. Skakaníčko a samozřejmě i Bojando. Vidíte, co se objevilo za náma zase. Další z té tvorské paníčky. A jdeme. Jdeme se rychle odsaď dostat. Ne! Svině jedna. Ty vole, co to mělo být? Počkej, však já mám. Však já s váma zatočím. Ježuši, tohle jsem nechtěl. Já jsem chtěl... No konečně, konečně aspoň jedna padla. Tak, písek. Žádný písek. Hej, ten soundtrack je epický, hej. Já nevím, jestli ho slyšíte, ale... já ho slyším a přijde mi to vážně... vážně bomba. Počkej, takže... pačka, jo. Ono se nám vysune, nebo... začne se nám posouvat tady ta stěna. Furt dopředu, dozadu, dopředu, dozadu. A máme aspoň šanci jako vyskakat o... u patrovíš, jo, vidíte to, jak se nám to odsunulo. Tak já si to přepnu tak, ať vidím. No, vidíte, jak se nám to posunulo zase zpátky, tak počkáme. Teď rychle. Přesně mě to praští, tak je po mně. A ne, dobré. Tak. Tady už začíná být takové trošku, nebo začíná. Ono už to dávno začínalo se ta rozjíždět, ale mě to furt přijde jakési lehkej na tu normální obtížnost. No, no, co to je? A, to nejde rozbit. Když to spíš se hodí na hrob, ne nějaký. Jo, tady. Tak, pojď. No, posuň se tu, ňupe. Tak. Ne! Do... Zajímavé, tak dlouho tomu trvá, než ono se to vysune a zasune se to hned po také krátké době, to je fakt zajímavé toto. Tak. Jak si nám to tu bliká? Buggy, nebo glitche, nebo kliče. Tak. Jo, jo, říkal jsem trošičku, bude skákaníčko. Co je? Doleva maží, blbe. Tak, tam maží. Pozor, co se to třepe? Dopadne to dnes. Ne, nespadne to. Je, proč to tak blika, sakra? Proč to tak problikuje najednou? No, ale nebudu to řešit radši. Je, ale mi se zdá, že jsme to ještě neukládali turu, takže rád bych byl, nebo potěšil bych mě, kdyby tady už mohla být nějaká fontanka, ale pokud si pamatuju, tak by už měla být fontanka tady za tím rohem, až se tam teda dostaneme. Tak ještě ne, tak ještě za jedním rohem, dámy a pánové. Nesuň se, hňupe, já to musím tak, ať skočí, jinak to fakt nepůjde. No, vidíte, a tady je ta fontanka, měl jsem pravdu. Tak. No, ale je to fakt rozdíl s tím life upgrade. Pamatujete si, jak jsem to měl úplně malinké, mini úplně ten life bar a teďka už zase celé kolečko zaplněné. A na finální bitku s vezírem budeme mít všechny life upgrade, to vám přísám. I když co jsem jako, nevím jestli jsem se už o tom tady zmiňoval, ale slyšel jsem nějaké flamy o tom, že když pozbíráte všechny life upgrady, takže místo vezíra bojujete s temným princem, ale
Mně se zdá, že jako to jaksi není moc pravda, protože vy s tím temným princem prostě bojujete tak jak tak. Když porazíte jako vezíra, tak potom ještě nakonec provedete takovou finální bitku, nebo bitku prostě proběhnete se přes takovou mentální úroveň, jo. A budete prostě si s tím princem povídat, jo, dokud prostě ho neporazíte. Nějak tak bych to asi řekl. Tak ještě tu mám jeden, doufám, že to tam probudí, nebo probudí, ne, nevšiml si toho. Takže asi skočím. Je, hele, tu jsou dva. Mohl by se mi povést double speed kill. Jestli se teda on postaví, nebo jestli ten popojde, no, jestli popojde tady ten, tu. A tam ten asi, on se tu nepostaví, ten huj. Ne, on bude prostě jenom stát. No tak otoč se ku té zdi, hňupe, tak. Tak jo, uděláme si zase, konečně zase speedkillový part, to mi vážně chybělo těch, ty dva, nebo kolik to bylo partů. Tak ještě on. No, krásně. Tak. Počkej, já zase nemám tu. Jo, já jsem to asi odhodil zase u nějaké té paničky. No počkej, co je tady? No, palca, ten si strčte do špic, ten já nechci. A teď tady. Ježiš, ono to tu vyjíždí. Jezusku, a tak málo a ještě tak rychle se to zasunuje, ježiši. Dobré. Píre, klid. Neprožívej to tak, jo, prosím tě. Je to zase dva gardové, to není dobré. Jestli si mě všimne jeden z nich, jo, když zabijím toho druhého, tak to bude problém trošičku. Jaký byl tvůj otec? Byl to dobrý člověk. Ne, výborný člověk. Silný. Loajální. Teď jsem nerozuměl. What is it? That is to say, we did not part on the best of terms. It was many years ago. I was young and full of pride, full of fear as well. He offered to listen, but I could not find the words, would not find them. And I only hope that I may see him once more, to say that I am sorry. Kdyby princ mluvil tak potichu, nebo kdybych tu já neměl tak potichu, tak bych vám to tu překládal, ale já teď jaksi, nevím, snažím se poslouchat, ale jaksi jsem nic nepostřehl. Co je tam nějaké? A já jsem nerozuměl, vážně ne. No, to tu má i nebe dokonce. No vidíš, to je si ještě k něčemu užitečná. Tak. Jo, přeběhnout přes to. Tak, teďka opatrně. Jestli si mě jeden ten z těch hňupů všimne, tak je maler. Jo, super. Oni jsou dobře naskriptovaní, jak tu jeden přijde, tak oni se otočí, oba dva. Ještě ten. Tam ten nic, jako ten si tam stojí, no tak už ne, už si jim já si všim. Takže a on nechcípneš, hlava do jedno. A máš to. Teď ukážu něco, co jsem ještě nedělal, no tak jako to je marné, já už tady ti nemůžu ukázat víc, protože za prvé už víc neznám, myslím, že už tady víc toho prostě udělat nejde. Získal jsem sense, zase jsem mi o něco posílil píseční pšouk, myslím, pokud jsem ten power up jako viděl dobře. Jo, sandstorm, tak zkusíme, sice si vyplýtvám písk, nebo ne, radši ne. Radši ne, vyzkouším to, až budou nějací enemísové tady.
Tak. Jo, ono se to zas... Snad ne. No, skákej, princi, skákej. Ještě, ty vole! Ne, Ježíš Maria, radši použiju to zpomalení, počkejte. No. To je malér! Shit. Já jsem použil to zpomalení, takže viděli jste snad poprvé za tuhle tu hru, Game Over. A já jsem teda zvědavý, do jakého, nebo kaj mě to až pošle zpátky. Doufám, že nekute fontan. No to si děláš prdel, ty vole. To snad ne. Co no, kdyby jako... Kdybych neměl ten life upgrade, jo, tak se jako fakt naštvu, jo, a vypnu to, jo, ale... Jelikož nebudu riskovat, že se mi už na další pokus nepovede ten life upgrade získat, tak já to jako... Je to jako překousnu. Aspoň naštěstí, že když to tady běhám podruhé, že můžu ty cutsceny už přeskakovat. Aspoň, že tak. Tak. Tak si tady ty indiány pobijeme, tady ti mi připadají jak nějací píseční indiáni. Tak nějak odění. Ještě ty sračí, no pojď. No dobré, stačí už. Jsi s ním pohrál dost, už si ho upíchal k smrti. Tak. A teď rychle. Dělej. Tak. Zpěl zopatrně na ty dva Sandguardy, kteří už byli mrtví a jsou zase znovu ožili. Díky mojemu failu, krásnému. Říkal jsem, že tohle z tom partu budou faily. A počítal jsem, že budou někde jinde, a ne tady. Takové stupiditě prostě. Tak. No tak už se suňte. Emigruj tady, no, pode mě. Vy dva se otočte. Otočit! Tak. A tebe zabít. Máš to. Ah, you are dead. Not big surprise. And you too. Tak, do portálu s tebou, ne. Myslím, že si to teleportuje, ale ono to by nemalo ani teleportovat, ale kdyby jo, tak to by byla sranda. V skutku. Tak jo, tak teď se podíváme, jestli jsem fakt získal ten storm. You have gained. Sandstorm, jo, dobré. Byl to sandstorm. Dobré. Už nepotřebuju nic vědět. Tak vemu si tohle, dlouho jsem to neměl, vím, že to nic nevydrží. Ale tak co už. Tak a teď. Tady zase alfa a omega mého failu, tak já si počkám, jestli to zase zasune. A pak počkám, jestli to zase vysune. Zpomalím čas a skačeme. Tak a opojaj se mi předčasně... NE! No, teď jsem přišel o pár sekund, tak ono se to... No, už se to... A jo, dobré. Už je to dobré. Když teď nevím vlastně ani kde teď. Jo, tu. Jo, a tam si jedu, dobře. Koho tam vlastně máme dole? Jo... Zase ty indiány, fajn. Znám je další indián. Já bych chtěl dva najednou sejmout, nedá se to tu nějak zkusit? O, že by. Proč se nechceš otočit? No, teď se otoč, ty hňupe. Čím musím je hovat? Ochromil jsem tě. Ne!
No jasně, bukni se o stěnu. Čemu ne? Vyblokoval. Počkej. Ne. Oh, jo, díky, že jsi mi rozbil. Tak, už? Ne. To je ten nějaký odolný tenhle ten. Ne! Myslím si, že on ještě žije. Combat fighting? Prince se mi nějak začíná smát ten temný. Šmejd jeden. Tak. Počkej, kde teď? Já si myslím, že by už se pomalu mohlo jít někam dole, já si pamatuju, že tu by nějaké pastičky. Že furt nevím, jak si... Kde? Tak, to je moje fontanku, jo! Jo, tady budou ty pastičky. Tady si to pamatuju, tady jsem... když jsem poprvé sklouzával dolů, tak také pily mi najednou by je začaly běhat. No! Ty řeznické církošky. Tak, schválně, jestli to sjedu bez pomání času, když ne, tak tam zpomání. Tak, 3, 2, 1, teď. Ne! Tak ne, minul jsem jednu. Myslel jsem, že to sjedu. No, tak asi to budu muset. Počkej, do pičic. Počkej opatrně, ježišmarja. To je nebezpečný už tady toto. Ježiš, ještě ty. Oj, ty vole, to nějaké... Tu si já te... Prdel ze mě, wow. Polička života v hajzlu. To je krásné, tyhle, to je vážně krásné. No do tedy hajzlu také rychle. Pít vám písek, kvůli vám, vstávej, prdele. O. Jej, si to pamatuju. Tady si to pamatuju, dámy a pánové. Tohle je hlavolam, který jsem... Nejakože nikdy nepochopil, ale nikdy jsem ho neudělal bez navodu, vždycky jsem se řídil prostě postupem. Tak to dneska bude vlastně poprvé, co to udělám bez toho, aniž bych koukal do navodu, jo. Tady si ještě pamatuju mršku s kukanou. Tak. No prostě máme za úkol... Jo, tam už nás vidíte čeká Farah, zajímalo by mě, jak ona se tam dostala. Jo, tam ta tečka v té červené sukni. Nevím, jestli to vidíte. Tam. Těch dveří, jak to stojí. Je máme prostě za úkol dostat všechny ty plošinky, já nevím, nahoru nebo... Prostě musíme to zaunačit tak, aby se nám tam, kde stojí Farah, mezi mnou a tou propastí a Farah, jo, aby se nám vysunul most. Takže já nevím tež, ty vole, co jako mám udělat. Jo, já vím, já už vím, já musím dostat všechny tady ty plošinky s těmi pačkami, co nejvíš. Já teď nevím, jako kterou radši otočit dřív, ať vím. Ne, tak tohle ne. Protože nám tam blokuje tamta ohyznost, tak zkusíme tohle. Tak. Ne, po druhé už to nepůjde. Jo. Takže teďka... Ještě tady je ta ploška, ať můžeme skočit. Tu, tak. Já nechápu, co já řeším, když já můžu ještě tady z dola. Tak, teďka vyjede tohle. Jo, teď se nám vysunulo tamto. Nebo odjelo nám tamto a můžeme posunout tady toto a teď mě zajímá, kde to vyjede znovu. Jo, teď to... Jo. Tak jo, takže teďka... Ježuš, byl jsem nízko. To bylo trošku níž, no. Hej, tak! No, počkej, tam... Já tam skáču blbě, já jsem idiot. Já musím skákat z druhé strany. Sedím, že mi tam nedoskočí, když tam nemám plošinku. A ta plošinka je na druhé straně. No, respektive ani není problém, jako to posunout, jo. Co je, ty vole? A truhla, bugnul sezonu. On vlastně ani není taký problém jako ty
ty plošinky s těmi pakami posunout nahoru, ale je důležité, jak oni jsou, nebo horší je potom, jak oni jsou výš, jo, že potom trošku čím dál tím více obtížnější tam prostě vyskakat. Tak, takže tahle plošinka je na nejvyšším. Tak, tady naběhneme si takhle. Přesně tak jsem to chtěl. Že bych to nakonec dal? Vypadá to jaksi nadějně, počkej, ty nej... Ne, špatně. Píre, špatně to děláš. Musíš zpátky nahoru. A ještě jednou nahoru, tak. No jo, ale teďka tam mám zase plošinku a... Já jsem si říkal, kurník, že to jde nějak snadně. Tam je plošinka ještě tam na to jednu, takže mám dvě na nejvyšším. A já potřebuju ještě dostat jednu. No a tam ta se jaksi... Tam ta se jaksi nehýbe, no. No počkej, mám asi s tou třetí pohnout dolů, nebo já nevím, tyjo. Teď jsem měl taky trošku lak. Taký drop na 9 FPS a dá se potom zpátky na normál. Ježišmarja. Tak asi dolů, já jinčí řešení jako jaksi nevidím tady s tou třetí. Zaskočíš tam? Nedoskočíš! Já to mám jako... Počkej, takhle. Tak a teďka... Neodělo nám to, počkej, kde se nám to ještě pus... Počkej, kde to jede? No, tak to už začíná být... Ježíš, dolů jeď, hňupe, ne nahoru. Tak. To je že fakt trošku problém. Tady poprvé, co si pír připadá v princovi bezmocný. Vážně, dámy a pánové. Ten pár tohle... Na tohle jsem se opravdu netěšil. Za tuhle tu sérii, vážně ne. Počkej, jak já to všechno sunu zpátky dolů, to já nechci, já jsem udělal někde chybu nejspíš. Proč se nehybe tam ta jedna chujka? Počkej, tam zase nevyjedu. Nebo teda nevyjedu, nevyskočím. Teď nevím, proč lezu tady, když tam nevylezu. Tak. No, tak rád bych... No, hurá! Matěj, tam zas tamta. Borka, no. No, takže tohle si posunu dolů. Ach jo, ty vole. Bych aspoň věděl, která se hýbe jak. Počkej, tak teďka vypadá, že bych měl pohnout tady touto. No, výborně. První máme. Oj. Tak je to bylo nebezpečné, teď to byl nebezpečný kousek. Teď bych to měl tam zvýšit, ne? Tu plošinku. Zkusím pohnout tady s tou, dlouho jsem s ní nešubrikoval. To tak vždycky v nějakých hlavolemech. No jo, a teďka zase tam s tou nebudu moci šubrikovat, tak počkej. Ježíš Maria, to je taká zdržovačka připitomněla, nevím, kdo tohle vymýšlel. Tohle bych opravdu do té hry nedal. Nebo bych aspoň, kdybych aspoň věděl, jak na to, tak ani půl slova, ale když prostě člověk neví, tak prostě neví, no. Prostě neví. Tady, úplně. Čekej. No, tak. No, ať jsem zas... Hergot, proč se tam nemůže odsunout ta jedna pizdovka? Ti to nejde, ty vole! No. To nejde. Zatím se, že jak tam teďka budu tu muset posunout, tak jako...
Tak se zase někde zablokuje ta první. A furt tu budu běhat do kolečka Gideon, jestli já to do několika minut nedám, tak já prostě dělám střih. Já prostě to nebudu dělat ze sebe šaška, který prostě neví. Čekej. No, skoč tam. Tak. No, zase mám všecky dole, to je velice krásné. Už jsem měl dvě nahoře a zase mám všecky tři dole. Tak. Možná to žele bylo součástí toho, nebo já nevím. Tak teďka. Dolů. Teďka posuneme tebe nahoru. Ještě jednou myslím, že bychom mohli. Počkej, zatím to posunu na ten střední, ať zase mi tam nepřekáží tam ta jedna. Pošálená plošinka. Voda. A co jako? A jo, teďka už to vypadá. Ne, tady už to nejde. Hego, teď si vybrat. Buď tamta, anebo tamta. Proč tu zase skaču, nebo proč tady lezu, když tam nevylezu? Já už tady automaticky lezu, si myslím, že tam doskočím. Haha, nedoskočím, no právě. No počkej, tak... Ježiš, zastav! Stavej! Taký ožralec dneska furt pada. Ale na tom stejném místě, tyjo. Uvidíme, tak posunu tuhle. No asi ne, protože tam to jinak neposunu. Musím posunout asi tu třetí. Tak počkej, teďka mám šanci takhle tu skočit. Tak, nahoru. No výborně, tohle jsem přesně chtěl. Teďka posunu tam tu a vůbec tak sem zase posune tam ta plošinka. Tady ta chujovina, na kterou furt skáču z plošinky na plošinku. Pod to a ne, nebo ne, ona je pod tím teďka, tak. Ale. Že by nakonec se mi to povedlo? To je, myslím, že když pohnu teďka, že by už měl být hlavolám vyřešen. Myslím. A stravil jsem tu... Teda jako... To je tam skoč. Strávil jsem tu docela dosti času, no tak já budu doufat, že už to bude ono. Haha, výborně. Krásně. Tak nejsem tak blbý, jak jsem si myslel. No, mosteček se nám vysunuje a teď se nám... Teď nastane jakoby takový zvrat trošičku. Všechno vypadá jako, že by to naznačovalo tomu, že by to mohl být teda poslední part. Ale ještě tomu tak není, možná tak ještě dva nebo tři party dokonce. Jak spíš se přikláním k té dvojce. Když budu dělat takovéhle dlouhé party, tak jako... Tak to bude možná dva party. No ale jako, abych mohl srovnat trošičku jako Warrior Within na tu Trons, tak jako... Warrior Within jako byla celkem další série a to bylo asi tím, že jsem na začátku dočil 20 minut a videa a tak. Tak jo, teďka... Koukejme se, kdo se bevil. To jsem měl na mysli, ten zvrat. Vezír. To jsem dlouho neviděl. Koukám, že nám zajal Farah. Se kterou má vlastně v plánu jako... Nebo kterou má vlastně v plánu jako transformovat tež na něco podobného, jako je on. Právě... uprostřed toho. Právě tomu se budeme teďka snažit zabránit a... No a prostě jako v tom finálním boji se s ním budeme muset vypořádat, aby ji nepřeměnil. Takže teďka budeme svědky, jak ji unese. Nám teďka zboří ten mostík. No. A je to v prdeli. No. A tohle nás už asi bude čekat v dalším partu, dámy a páni. Tady takovéhle šílené pěroňstvo, studna duší se tomu říká. Jo, měníme se v temného prince, což nás vlastně zachránilo před smrtí. A je to, myslím, i poslední pasáž, kde se vlastně v temného prince proměníme. A bude to taky nejhorší pro mě za, jako hraní za temného prince, protože tady bude... Protože tady potom budou pastičky a ještě k tomu
nebudu jako moci si jako během zpomalení času jako potom stínu jako přes nějaké zavřené dveře proběhnout a ještě potom na písky, no, bude to strašné, no, takže uložíme hru. Well of Ancestors, tak ne stud na duši, stud na předku, tak. A tady se asi s váma teda rozložím, takže asi takhle, takže pokud se vám tady tenhle ten part líbil, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tenhle ten part líbil až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jen rád. Takže jo, já taky samozřejmě děkuji za zhlédnutí a u dalšího partu tady na Prince nebo na něco jinčího se mějte zas příště krásně. Mějte se. Tut de la frut.